Máš nějaký kruhy pod očima? Here we fucking go again. Dík, vole. První win rate, první item, největší static shift furt, jo. A kinco. Terminus druhý item. Teďka Terminus je buffnutý jak blázen. Třetí item na Shores. Čtvrtý item devky. Jako největší win rate mají AP, hej? Jednoznačně AP. 51.7, 54. Hej, ten AP build by se stavěl jak? Někdo to ví? Ať nad tím nemám čas přemýšlet. Bych postavil AP build. AP build bych postavil asi Kinso first. Secondary bych dal na Shores 2. Third bych dal Shadow Flame a pak čtvrtý devcap. V Brown Vein, to je dobrá linka, když máme Nautilus Kajsička, no. Manamune, Ludens, Cryptobloom, Rabadon. Já to pojedu s tím, ten Kraken Terminus, tuhle hru a uvidíme. Jsem dead. Jako umřem takhle, jo, prostě. That's it. Jo, já většinou jsem uslej ze Smoldera, protože ty prostě ze Smoldera nic neděláš, jenom tak jako chrníš do 225 staků a pak jako se probudíš a pak jenom a dopamín. HTF, ten Nautilus, jebe mu. A náš jungler neexistuje, 0-0-0. Všichni noobové, ale ty vole. Já nevím, co se v téhle hře hraje, ale přijde mi, že hraju s bronzákama. A ještě flash na ten cápek. Hej, nebuffovali tu range ultimátky, mi přijde furt stejná. Jsem si měl zjídlit tu tempo, podle mě, tuhle hru. Protože tady Kane vždycky faster. To je zvláštní, hej. Zase čtejen chaty, je holky. Hoši, zase prostě jsi ublížený. Já tady přečtu s tebou a dva další kluky a pak jednu holku. A ty prostě máš problém se ženami z nějakého důvodu. Cancelu upgrade spellu. Res B animací. Není Eclipse lepší build? Teď jsi mě malem zabil, hej. Teď mě reálně malem zabilo. Protože jsem se úplně na vteřinku a málem jsem si tomu skýtal. Podle winrateu. Ale reálně nevím. Já hraju Kaisu first time po x let měsících a zkoušíme všechny buildy. Nedělám kardio. Chodím do sauny každých 15 minut po každém cvičení. Reálně jsem tak hodinu v sauně každý týden. Což je optimalizovaný, ideální to. Hodina v sauně je optimální. Ty vole, já prodám do Ransblade, abych měl Terminus. Neuvěřitelné, teď jsem to pokazil. Ale kvůli tomu nemám Q Evolve. Yeah, tak to nebylo worth. Ale teď máme silný Terminus. No baru, jako největší problém je ve všem, nejen v volku, vědět, kde děláš chybu. V momentě, kdy víš, kde děláš chybu, tak už potom to jde samo. Většinou ve všem. Na národno se to říká, že to je jako... To mi moc nelíbí.
teď se mi to líbí, když už tam jde můj tým. Ale co tam jako dělá můj jungler, to by se mi... Rád... A kde můj tým? Jako, proč mám pocit, že tady prostě nejsou hráči? Z nějakého důvodu. Ale je to na mě moc vjevu, jak teďka hraju po dlouhý době Kaisu, tak nestíhám jako sledovat všechno, co se v té hře děje. PD, mám mega velký win rate, ok. Baru vidím to, ale je to moc textu teďka na mě zatím, až budu... Tu pozici, kdy se můžu pojít do chatu, tak to přičtu. Kamel nemá ani jeden item, to mě snad jako neměla zabít, ej. Asi dva levely behind. Na. 500 expu, i když je prostě dva levely behind. Soul expy jsou broken. Mám 480 movement speed, běhám jak Usain Bolt, kámo, kolik mi dává tohle? 13% extra movement speedu. Ale 420, když nemám. Hráči jako lakujou game understanding, solidně. Pičus. Asi LDR potřebujeme, hej. My nemůžeme mít LDR už. Simpy Timofy, díky za 3 měsíce ty rodničky, pana, děkuju, šafa. Když dám autetek do turety, sníží mi to movement speed, jako to bych měl vědět, ale nevím. 535 movement speedu, kámo, tohle je extrém. To mě nehytlo. Co mi udělal ten Swain, kámo? A jako movement speedu mám až. Prostě mám current relentless hunter increase, 13,43 speed. 1000 movement speed! Viděl jsi to? 1000 movement speed? Jebe ti! Jsem Max Verstappen. Max Verstappen! Zauď ho! Kámo, to nedostává damage. Bitch! Postavím spíš Jaxo, poslední item. Já na to ale nemám jako ruce, na to, já jsem starý moc. Na to, abych byl Max Verstappen. Dostává damage. Jsem smolder. Jsem smolder. Pojď sem, ty svině. Ale nedávám damage, tyjo, s tím. Jako fakt se mi přišlo, že mám nulový damage. A to jsme měli executioner. Hej. Hej, na to, kolik jsem auta atakoval, tak jsem měl nulový damage. Podle mě tenhle build není moc dobrý, ten AD build. Podle mě AP build je lepší.